Doufám, že jste si pro čtvrteční odpoledne vybrali můj koncert. Doufám, že máte hodně papíru, budete je potřebovat možná. Každopádně mám hrozně málo času, protože už jste mě okradli všichni tam o 5 minut. A já mám 90 slidů, takže jeden na minutu. A jsem jí komplikovaný. Každopádně, kdo z vás dělá, na začátek, kdo z vás dělá internetový marketing z vás? 2, 3. 4. Tak co, u vás? 4. OK. A někdo ještě nějaký, jako, pracujete někdo v marketingu, že to není internetový marketing? Že to už ani neexistuje, nebo? OK, fajn. Dneska, o co půjde, bude tam strašně moc nápadů, strašně moc poznámek, připomínek, technik a mýtu. A všechno to bude kolem jedné věci, a to je kritické myšlení a selský rozum, což jsou dvě poměrně podobné věci. Spousta lidí investuje peníze do nějakých technik, strategií, jinými slovy, do nějakých aktivit, které třeba nepřináší hodnotu, ačkoliv by to takový člověk věděl. Takže já vám ukážu dneska spoustu takových věcí, které souvisí s tím, abyste pěstovali vaši selský rozum a kritické myšlení. Toto video poměrně pěkně glosuje to, co bych chtěl dneska, o čem bych chtěl povídat. Tak snad se nám podaří technika. They keep getting bigger and bigger. Mm-hmm. Clicks are off the charts. Yeah. Yoshi, it's Walt. We're back. Viděl předtím tohle video už? Je tady někdo takový? 1, 2, OK. No, jasně. To jsem možná vzal od tebe přímo z Twitteru. Už nejsem úplně jistý, ale ne možná v takových měřítkách, ale jinak se tohle to poměrně běžně stává v obrovských firmách v České republice i v zahraničí. No, já jsem vám jinak připravil, doufám, že to je dobře vidět, takovýto systém záložek bit.ly / blok expertů 01 až 20, kde vždycky, pokud se budete chtít potom k tomu vrátit, třeba tady asi jo, nějakého důvodu, nebo budete chtít studovat dál, tak potom ten článek je označen. Takže toto je jednička. Dvojka je velice pěkný, krátký a přesný článek o tom, jaký je rozdíl mezi marketingem a reklamou. Čili většina našich aktivit, které dělám já, je ve skutečnosti reklama a ne marketing, což je pravda. Nicméně v internetovém marketingu se prostě zažilo to, že SEO je internetový marketing, PPCčka jsou internetový marketing, prakticky je to dvojka, můžete se k němu pak vrátit. Prakticky všechno, co je tady, potom se bere jako marketing, přestože to jsou od toho druhého dolu všechno nástroje. Čili o čem může být řeč, nevím, jestli se dotknu prostě většiny z vás v tom, co třeba vás zajímá, jestli to jsou vyhledávače, PPCčka, tady ty všechny věci, sociální sítě, velké téma, webová analytika. Pokusím se třeba na obecných principech dotknout většiny z nich. Jeden z těch nejhezčích principů, který mám, který nemá známého autora, ale přitom se dá najít ve všech jazycích, pokud si to zkusíte dát do Google, tak je tento, s kterým se ztotožňuji, protože ve skutečnosti, pokud budete mít třeba obchod a budete vybírat prodavačku, tak to je dost důležité marketingové rozhodnutí. Čili cokoliv, co děláte jako podnikatel pro svůj projekt, je vlastně marketing. Kritické myšlení je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou doporučuji studovat a prakticky trénovat a zlepšovat se v ní, to znamená dívat se na věci z více úhlu pohledu. Typicky pokud nemáte kritické myšlení, tak vám něco někdo řekne a vy řeknete, aha, to je pravda, a v tu chvíli prostě to vezmete jako svůj názor
A tak to většinou právě není ten šťastný případ, pak si koupíte spoustu věcí, které nechcete. Investujete do spoustu technik, které nejsou funkční. Čili kritické myšlení a selský rozum, pokud byste měli, používali, trénovali, tak budete určitě lepší než drtivá většina konkurence v České republice a v zahraničí. O čem je třeba řeč? Toto je například screenshot z nějakého softwaru na iPadu, který prostě podstrkává každý den spousty článků o marketingu. Prostě já jsem takový, není to tak dávno, že asi před rokem jsem to jako odebíral, říkal jsem si, tyjo, to vůbec nestíhám. Ale pak přijdete vlastně na to, že 99,99999% je jako naprostý odpad. Že ty články vlastně jsou úplně k ničemu. Já vám ukážu několik příkladů, toto je tady příklad číslo 3, já jsem přemýšlel, jestli tam odkaz vůbec dát, protože to je jeden prostě z mnoha článků, toto je nějaký professional coach, rocket science, success, všechno, spousta videí a spousta best practices for marketing, lead generation, co si konzultace za $1,000 a takže já jsem se podíval na tento článek a říkal jsem si, tak já se nad tím trochu pozastavím a podívám se tady, o čem takový článek je. Tak toto jsou tady, prosím, pěkně si přečtěte strategie, které radí si Aneta ve svém článku, jak zpeněžit Facebook. To je 5 zlatých triků, jak vydělat peníze na Facebooku. Což prostě toho je plný internet, takovýchto triků a typů, které jsou úplně k ničemu. A je úplně zbytečné si to číst. Je úplně zbytečné, že jsem vám to teďka řekl. Jedna z těch důležitých věcí je, že toto samozřejmě byl naprosto bezcenný článek, úplně k ničemu ze všech úhlů pohledu. Ale důležitý vlastně problém, co lidé často nerozlišují, jsou skutečně strategie a nástroje. A pak samozřejmě další spojená terminologie, cíle a cesty k jejich dosažení. Strategie, taktika, tak tyhle ty rozdíly. To se samozřejmě určitě jste zvyklí probírat na vysokých školách, většinou se to učí třeba v marketingu, je potřeba se k tomu vrátit a zopakovat si, že nástroje jsou takovéto, ale sám nástroj bez strategie, například tady takovéto, sám nástroj bez strategie je většinou bezcenný, je většinou k ničemu, dost často se to stává, tak jako třeba nějaký článek, který, tady jsem ten odkaz už skutečně ani nedal, který radí, jak obchodně využít cover foto na Facebooku, je prostě holý nesmysl. To je prostě kravina. Ono, ano, pokud budete třeba České aerolinie nebo McDonald's, budete mít stránku, kde prostě bude 20 milionů fanoušků na Facebooku, tak pak, to je Mary Smith mimochodem, to tam ještě dneska několikrát bude, já ji nemám zase až tak moc rád. Takže pokud budete stránka, která má 20 milionů fanoušků, pak možná můžete trošičku hýbat s vaší cover foto a dělat s tím něco, ale mělo by to být součástí strategie, a ne, že jako se to stává, že nějaký člověk, který má prostě 50 fanoušků, najednou se to přečte, že to je super, musím dám šípečku, si tam dám iPad a to se nic nestane samozřejmě, to nebude žádný efekt, protože lidi, kteří přijdou na vaši stránku, pokud máte 100 fanoušků na Facebooku, že tak je třeba 3 měsíčně, takže pokud to z těch 3 měsíčně 5% uvidí, a 1% z těch 5% udělá nějakou akci, tak zřejmě ten efekt nebude příliš veliký. Toto je další jakoby příklad, který vidíte prostě tisíce, že jo, kdy je vzatý nástroj před tím, než by byla vzatá nějaká strategie. Čili těch Twitterů například z oblasti e-commerce, z oblasti internetového obchodu je prostě každý internetový obchod dneska má asi založený Twitter pomalu a přitom to je prostě vytržení kontextu, je to prostě, vezmeme si rychle Twitter, takže nějaký nástroj, ale sám o sobě ten nástroj je naprosto bezcenný. Takže skutečně pokud takovýto, samozřejmě je to všechno o porovnávání nákladů a výnosů, a tak tohle bude mít asi zřejmě malé náklady, ale budete mít rozhodně i nulové výnosy, proto je zbytečné se o tom bavit. Čili jedna z těch výzev, kterou bych chtěl dále zmínit, je kašlete na kvantitu, to je v Americe to docela jako hodně frčí, prostě marketingu, kvantita a na západ od nás, ku podivu. Takže mám tady zase několik zajímavých, ano, toto je hezké. Já vám ukážu, jak právě ten selský rozum použít tomu, abyste dokázali vy každý, když třeba nemáte zkušenosti, poznat, že tato služba asi nebude dobrá, ačkoliv nemusíte mít zhola žádné zkušenosti s marketingem. Čili pokud si přečteme tuto skvělou službu, tak zjistíme, že ten člověk nám, nebo ta firma nám nabízí traffic pro náš web, OK, 20 000 nových návštěvníků s prokazatelnou zpětnou vazbou. Čili
vy dostanete na váš web návštěvníky se zpětnou vazbou. To asi jako se shodneme, že to, i kdybych se zeptal mých rodičů, tak pochopí, že to asi je nějaká hloupost. Tady ta celý web je nějaká hloupost. Vy prostě neměli byste chtít levný marketing, ať už to myslím konkrétně, nebo ne. Tak tohle, třeba komentář, je to 0,5 odkaz. Čili, můžete si koupit 1000 článků za týden, nebo kolik vám tady někdo napíše. Za $10 vám prakticky jsou schopni lidé napsat 1000 článků o marketingu, abych se je mohl dát na blog. Takže to je ta kvantita, kterou prostě vy jako nic jako nezmůžete a budete akorát spamovat internet a svět. Toto je Jeff Ballast a to je zajímavé. Já mu říkám Jeff Ballast, a protože Jeff Ballast prostě tweetuje každou, asi tak, jak vidíte tam napravo, každou čtvrt hodinu. Přesně dokonce, koukám úplně na vteřinu. A social media Ballast má svůj popisek, že je to top 50 social media power influencer a podle Huffington Post je v těch nejlepších 100 business Twitterů na světě. To je super, má 193 tisíc followerů. Ale prostě každý ten tweet je úplně o ničem. A prostě jeho web je úplně o ničem. A je to strašný. Čili je to prostě jeden velký spam, není možné to takový to účet sledovat. Ten spam, který mám na mysli, je takový to trh, který v České republice třeba úplně ještě nedozrál. Ačkoliv pokud si dáte do Google buy Facebook likes, buy, dokonce si můžete kouknout, koupit balíček 10 000 zhlídnutí vašeho videa na YouTube za $10. To jsou prostě věci, které nesouvisí s žádnou strategií a to prostě nemůže být žádná rozumná strategie, nakoupíme si zhlídnutí našeho videa. Přitom je to takto obrovský trh. S Twitterem je to podobné. Na světě prostě obrovský spousty lidí na Twitteru a jejich tweetů jsou prostě spam. Jsou to obrovské peníze v tom. A toto je článek, který s tím souvisí, protože my jakoby čím dál tím víc v dnešní době prostě jakoby právě nepoužíváme to kritické myšlení a selský rozum a pak se to projevuje v reálném životě, čili my začínáme reflektovat nějaké lidi jako hvězdy a celebrity a prostě experty v jejich polích. Ačkoliv jenom podle toho právě, že má jako kdyby 100 milionů 300 tisíc followerů. To je věc, která je jako špatně, protože pokud bychom použili kritické myšlení, tak bychom zjistili, že Jeff Ballast nebo Mary Smith asi jako úplně nemá nějaký brutální marketingový background a to, co dělá, prostě nemá žádnou hodnotu. Toto je článek, který na to úplně skvěle poukazuje, tento vám skutečně doporučuji, to článek je to odkaz číslo 8, kde se ten člověk věnuje tomu, jak prakticky skutečně za jedno odpoledne vytvořit celebritu. Prakticky založí člověka, koupí mu, vygeneruje mu, prostě napíše tam, on si vezme nějaký generátor slov a do něj nasype tady ty hlouposti a prostě všechno influencer world, cosi. A vygeneruje mu taky takový popisek na Twitter. A následně mu nakoupí 200 000 followerů, což se dá v Indii koupit za $12. Trvá to asi 4 hodiny, ty pokusy jsme dělali i v České republice, čili je to prakticky to hned hotové. Potom založil Wikipedii stránku, založil mu profil autora na Amazonu, prakticky prohlásil se za autora 3 knih a následně prostě začal tweetovat zase nějakým generátorem slov, kdy začal tweetovat vazbu jako pokud něco, tak něco a nasypal do těch dvou vět prostě některé jako výrazy jako Apple a Steve Jobs a kafe a další. A prakticky to fungovalo. On začal dostávat retweety a zhruba do 14 dnů ho pozvali na jednu z jako velkých amerických konferencí. A řekli, to je prostě top speaker, top selling autor. A ukazuje taky lidi v tady tom článku jako reální, kteří jako to takhle dělají a jsou jako v Česku jako uznávaní, teda v Česku ve světě uznávaní a prostě se má za to, že to jsou super celebrity a super autoři. Prostě ukazuje tam lidi, kteří mají napsáno top selling autor na Amazonu. A pokud když si na něj kliknete na toho člověka, tak napsal knížku jako Rizika videoher pro mladé děti, která je třeba 5 milionů ta nejprodávanější, což znamená jako druhá nejneprodávanější. Prostě. Takže lidi se snaží prodat. Čili opět, pokud budete mít kritické myšlení, možná nebudete prostě na Twitteru sledovat nějaký lidi, který prostě dělají takovýhle balast. A nebudete to vy sami. Toto je další, že jo, jakoby balast, nechci se nikoho dotknout. Takže web trh a podobná, jakoby, podobná tržiště jsou prostě jako dobré pískoviště pro děti.
ale principiálně většina tady těch věcí je jakoby zase jakoby krok vedle. Je to zase nekoncepční, nestrategická, jako výjimutá věc, kterou by se řekl, hej, já bych chtěl, teď nevím, můžu si brát úplně něco náhodného. PR články, které mají smysl, otestováno praxí třeba, nevím. Takže to prostě jsou věci, které, proč to vlastně říkám, je proto, že ačkoliv, pokud budete podnikat, můžete se tady těm věcem vyhnout. Pokud budete pro někoho pracovat, můžete okamžitě přijít a říct, jak to, že vydáváte tady 30 000 měsíčně za nějaké takovéhle věci. To, a za věci, které ještě ukážu. A můžete té firmě, ve které budete pracovat, a nemusíte být zrovna na marketingové pozici, tak ji můžete, to je dobrý, ušetřit hodně peněz. Tohle už to asi, kdo to slyšel už tohle? Jsem čekal. Tady taky někdo. To se docela často říká, že jo? A já jsem slyšel už hodně takových tweetů, že prakticky se lidi to stěžují, že už tady toto na některých konferencích prakticky tam všichni řečníci přijde a řekl, no ale prostě content is the king a zdar. A to je všechno, jako prostě už nic nepotřebujete. Taky jsem viděl teďka jeden pěkný tweet, kde bylo napsáno, že ten, kdo nechce na pracák, tak uspořádá TEDx. To bylo taky docela dobrý. OK, obsah je král, fajn. Text není obsah, to je první problém. A video taky není obsah. To je ten problém. Prostě jako, my potřebujeme obsah, tyjo, prostě ty vyhledávače a Google, Seznam, potřebujeme obsah, takže uděláme video. A video samo o sobě není obsah. Video je médium. Obsah je třeba toto. Trošku špatná grafika, ale podívejme se na některé scénáře. Obsah je tady ta přednáška, na které jsme teď. Já ji můžu ani napsat, potom můžeme, tady budeme mít videa, budeme mít vaše nějaké názory na to. Čili to je obsah a není to text. Jako není to něco, co bych... Jo, a teď se podívejte, že prostě, to jsou různé firmy, třeba, teď záleží, jak, po které straně to máte, v pravém horním rohu je třeba účetní, který prostě, Michal, který se prostě chce prosadit a najít klienty, tak on nezačne psát nějaké, jako, že by si zdokonalil svoje popisky a nějaké metatagy na webu, ale vydá prostě příručku pro marketéry, vybere si prostě zajímavý trh, protože marketéři pracují s nějakými marketingovými nástroji a neví, jak pracovat s DPH, tak prostě pro ně udělá příručku. Zjistil, že je to téma, které prostě téma, které ty lidi pálí, neví, jak prakticky účtovat Google AdWords a další věci, tak jim napsal příručku. Ta příručka má třeba několik tisíc stažení a pro ně je to bezvadná reklama. Investice do kontentu, tam může být horizontu 1000 korun, a prakticky získá tím výbornou nepřímou reklamu. Tito ostatní lidé jako Pneumatiky.cz, které točí třeba video na téma rozměru pneumatik, co znamenají ty čísla na pneumatice, což my třeba víme, jako aspoň kluci většinou, ale no, tak se nechci nikoho dotknout. Každopádně to video má třeba 80 000 zhlédnutí, co znamenají ty čísla na pneumatice. A to je jako všecko super věc. Ty lidi to musí trošku bavit a někteří to dělají přirozeně. Pavel tady v pravodole, který propaguje lyžování a svoji firmu. Znáte ho někdo? Ne? OK. Tak zajímavé je, že pokud by byla nějaká firma, která by dělala lyžařské zájezdy, tak by si představovala, no musíme nějaký obsah, jako aby jsme měli vyhledávači, aby nás měli rádi a tak. Tak by taková firma možná začala dělat to, že by začala na webu třeba napsala výšku sněhu na sjezdovkách. Což je to právě v té krabici a takový ten prostě hloupý přístup. On místo toho třeba skočil na lyžích z Petřína někde a tam z různých nějakých, nebo na Petříně teda, ne jako z Petřína přímo, ale nebo jezdí v létě po Brně na lyžích za autem a takové různé věci, točí o tom videa, žije tím oborem a má jako obrovskou viralitu a obrovskou známost. Čili těch případů kontentu je víc, a samo o sobě video nebo samo o sobě produktový popisek není content a nepřivede vám zase úspěch. Toto je katalog Hick, znáte někdo tady ten vyhledávač světoznámý? To je vyhledávač stránek. OK, vyhledávač stránek, který se jmenuje Hick.cz, on má ještě bratra, který se jmenuje Pick.cz zase. Tam jsem ten odkaz taky nedal, ale můžete si ho pak třeba najít. Kdo zná tady tu problematiku těch katalogů stránek? Kdo ví, o čem je řeč? Jeden. To je hustý, já jsem si říkal 5, OK, 6, tady? Fajn, maličko. Já jsem si říkal, no to už bude úplně old school, to už je prostě za náma tady ta éra, ale vlastně jakoby, jak vidět, tak možná není. Čili takovýhle, já přesně nemám nějaké číslo, nevíte někdo, kolik jich třeba v Česku je? Já přesně nevím, typu tak 15 000 třeba. Takových katalogů stránek
které mají dobré texty, taky to by se ti určitě líbil, Maru. Je dobré dělat nějaký sport, lidé, kteří nesportují, hodně přicházejí. Zkuste se pravidelně hýbat, vlastní bydlení nám pomůže zafinancovat hypotéka. Myslím, že z tvýho pohledu jako copywriterky, co na to říkáš? Je to dobrý, že to je na homepage, takže lidi si toho všimnou. Ta reklama je, myslím, že je dobrá. Čili toto je právě ten častý scénář. Toto jsou takové běžné firmičky prostě lokálního charakteru, ale jakoby poměrně velké firmy, které mají prostě třeba 100 zaměstnanců a oni říkají, samozřejmě se v onlineu zase tak nevyznají a říkají, potřebujeme jako nějakou tu reklamu na internetu a samozřejmě pozice v Google, že jo. A tak pozice v Google, tak to už jsme se naučili, to jsou odkazy. Takže takhle se to zhruba narodí. No a teď si představte, co se tady stane za, toto je moje schéma debility katalogu. Co se tady narodí vlastně. Tady nějaká firmička, úplně fakt jako hodná a upřímná firma, skutečně dělá nějaké krásné věci. A prostě třeba polštářky. A tato firma prostě jako investuje veškeré své peníze do toho, aby mohla doručovat své zboží v výborné kvalitě. A nyní si řekne, tak budeme investovat do toho marketingu na internetu. Čili oni zjistí, že jsou katalogy, jako Hikpik a tak dále. Na seznam katalogu CZ, teď můžete najít právě hodně, 1000. A řekne si, takže tam bychom se mohli zaregistrovat, ale možná bude lepší využít služby, protože v dnešní době jsou registrátoři, abychom to nemuseli prostě tak nějak jako manuálně si to tam registrovat, tak můžeme zvat registrátorů a říct mu třeba, tak nám tam zaregistruj třeba 10 000 těch katalogů, třeba za 10 000 korun. A tak katalog, teda registrátor jako řekne super, vydělá peníze, že tam přijde, tam je ten finanční tok od té firmy, tomu registrátorovi, který ještě před nějakou dobou neměl žádnou práci, ale nyní se úspěšně živí jako registrátor, který tvoří nádhernou hodnotu, jak teď vidíte. Čili registrátor tedy jde, případně často ještě platí někoho jiného, nějaké studenty ze základní školy třeba, a na černo, že jo, samozřejmě proto tam ta černá barva. A takový registrátor prakticky tady jde a začne chodit manuálně skutečně na ty katalogy a prostě zaregistruje to tam těch 10 000 katalogů. Vytvoří tady 10 000 návštěv v Google Analytics, prostě ve statistikách webu těch katalogů. No, to, že tam ty odkazy jsou a že se tady toto stane, samozřejmě té firmě jako nepřinese nic, protože ty odkazy prostě jsou k ničemu už v dnešní době, díky bohu, z těch katalogů Hikpik.cz a tak dále, ale zaplatí za to a registrátor má práci a vytvoří ty návštěvy. No a ten katalog jednoho dne napíše firmě, to je stejné například, hej, podívejte, jakou máme návštěvnost, kupte si u nás reklamu, protože máme desítky tisíc lidí měsíčně, která je tvořená těma registrátorama, tam prostě jako nikdo nikdy v životě nemůže jít. Jako jenom já jsem se tam byl včera pro ten screenshot. Ale to je naprostá výjimka. A prakticky tady oni prodají skutečně reklamu té firmě, která zaplatí znovu další peníze za to, že potom tady má takovýto výborný inzerát na sport a hypotéku a na účesy 2013. Protože účes 2013 si myslím, že je velice potřeba. Každopádně, takže toto je schéma debility katalogu, to si zapamatujte. To je určitě důležitá věc, pokud budete v jakékoliv firmě a ta bude investovat do katalogu většinou. Já vám ukážu, jak vypadají. Toto je třeba Res Online, toto je jedna z nejznámějších firm, samozřejmě nezastřelí hnedka tady před budovou, která vydělává obrovské peníze na tom, že jakmile se zaregistrujete do obchodního rejstříku, tak vám přijde tady ten dopis, že vás jako zaregistrují, že to jako to vypadá, že to je povinný, že to je jako státní dokument, že jo, že vy to jako vyplníte. Mně to přišlo taky, prostě teď jsem se registroval, nedávno to jako přišlo taky, jsem říkal, wow, to je hustý. Takže stojí to teda těch 38 500 ročně. Ta smlouva jakoby teď mi vypadlo to slovo, každopádně nemůžete z té smlouvy vystoupit po dobu 2 let, čili vlastně to je dvakrát 38 500 bez daně. A nemáte prostě šanci. Oni vám okamžitě ještě pošlou nějaké penále a tak dále. Jím asi stačí, když se to podaří u jakoby jednoho promile uživatelů, kterým tento dopis pošlou, ale mají se asi určitě dobře. Je zajímavé, že o těch věcech se ví, že prostě o těch věcech prostě společnost jako kdyby ví, ale není to trestné, že jo, u nás. Takže toto je když tak devítka a Res Online, můžete si najít ten katalog, vypadá moc hezky, je to podobné jako ten Hik.cz. Čili poprosím vás, abyste nepodporovali takovéto podnikání a namísto toho o něm mluvili a pomáhali lidem, které, což právě se stává v malých městech, v Písku třeba, v Aši, a tak dále. Čili poprosím vás, abyste pomáhali takovým firmám takovéto smlouvy vypovídat. Toto je trichtýř, napiju s dovolením. A trichtýř je hezký v tom, že kromě svého využití v kuchyni například, nebo třeba když
čerpujeme benzín do auta, co má někde na cestě, tak je hezký v tom, že popisuje spoustu věcí v online marketingu a v marketingu obecně. Toto je. Znáte někdo takový tento model marketingový, teoretický, ten attention, interest, desire, action? Nahoře je nejvíc lidí, nebudu s tím zdržovat, a nahoře je prostě nejvíc lidí, kteří se nějak o vašem produktu dozvěděli, potom je trošku méně lidí, kteří teda už nějak o něj mají maličko zájem, pak jsou nějaký trošičku méně lidí, kteří už po tom projektu fakt touží a produktu, službě. A pak tam jsou další lidi, kteří už si ho koupili. Je strašně jednoduchý, má hrozně moc modifikací. Jo, máme na webu návštěvníka, pak to může být zájemce, kupující. Spousta lidí samozřejmě potom ve webové analytice má jenom návštěvníky a kupující a neví už třeba, kolik je zájemců, ale těch věcí pojďme postupně. Potom, když si to vlastně promítneme například ve vyhledávačích na sociálních sítích, tak vidíme, že napíšeme nějaký příspěvek, tak nějaký lidi to prostě vidí, je to ten nejvyšší. Nějaký lidi ten příspěvek vidí, třeba 1000. Pokud máte fanoušku třeba 1000 například na Facebooku, tak to může vidět třeba 100 těch lidí. 100 lidí to vidí. Následně tedy z těch 100 lidí třeba 10 lidí klikne. Jo, takže tím jdeme níž, 10 lidí vám na to klikne. Pokud budete dobří, tak 2 projeví zájem a tak třeba 5% z nich si to potom koupí. Takže takhle jakoby, se dá popsat hodně věcí v marketingu. Samozřejmě, že potom to byl jeden status, pokud to vynásobíme STEM, tak tam třeba ten jeden zákazník se jakoby třeba objeví. Ale tím se dá popsat i trh třeba takovýto s PPC reklamou, toto potom je reklama Google AdWords, to první 3 inzeráty. Opět se to dá popsat tímto modelem. Představte si, že třeba Autobazar Brno, vy prostě budete Autobazar v Brně a řeknete si, budeme inzerovat na klíčové slovo. Omlouvám, Autobazar Brno. Dá se třeba vyjádřit, že to slovo, je to teda odhad, jo, není to přesné, ale že to slovo hledá 300 lidí denně. Může být. A vy vlastně už jste schopni na základě tady toho prvního čísla tak nějak jako dedukovat, jaký to bude mít efekt pro tu firmu. Protože je ta metrika CTR, někteří z vás, kteří jste se hlásili, že znáte internetový marketing, tak to pro vás nebude nic nového, ale samozřejmě připravit tu přednášku, aby to sedlo všem, je trošku problém. Čili CTR, míra prokliku, to znamená, kolik z těch zobrazení se nám podaří převést na ty prokliky. No tak v tom AdWords, v tom Google, to se může pohybovat v řádech jednotek, maximálně 10%, a tak ta střední hodnota by mohla být třeba těch 5%. Čili za ten den se nám podaří získat 15. Jo? 15 lidí prostě hledá v Brně Autobazar, a my díky Google tedy, případně Seznamu, získáme 15 lidí na web. A teďka nás ale zajímá, kolik dostaneme zákazníků, že jo? Tam je další metrika, která se jmenuje konverzní poměr, kolik se nám z těch prokliků podaří udělat těch zákazníků. Čili ta už není tak slavná, většinou bývá v řádech, většinou bývá i pod 1%, záleží strašně moc na různých věcech, a řekněme, že to 3%. Čili denně by se nám tou reklamou na Google podařilo přinést 45 tisíc zákazníka. Krát 30 za jeden měsíc, už to pak samozřejmě něco může dělat, ale tím já neříkám vůbec, že ta reklama na Google je k ničemu, to jako vůbec, ale říkám tím, že si můžete, jednak je to poměrně jakoby ten kritický pohled na věc, a jednak si budete moci trošičku přepočítat, co znamená, když vám někdo bude nabízet nějaká zobrazení, což se právě docela často stává. Zase nic proti, není tady někdo ze Seznamu? Zase nic proti ním, že? Jo, to je prostě jako, ale mně se nelíbí trošičku, že to není úplně fair business. Protože oni vlastně nabízí takovouhle svoji reklamu, která má teďka speciální vánoční balíček, čili například, abych nevzal to nejdražší, tak vezmu tady Brno. Pokud bychom si chtěli koupit reklamu na homepage Seznamu, tak stojí 39 tisíc korun na, ani nevím, na nějaké období mezi říjnem a nebo zářím a prosincem, kdy nám oni tady garantují ten bonus právě, který tam je teďka nyní, je 715 tisíc zobrazení, čili dohromady přes 1 000 000 zobrazení. To je, že, obrovské číslo, a hlavně právě ty malé firmy a ti živnostníci, a no, 1 000 000 zobrazení na Seznamu, to je husté. To se teda dá udělat za asi 4 hodiny, že jo, na Seznamu. To se jako dá udělat dost rychle. Ale vy teď budete schopni si spočítat, jakou to má hodnotu, protože oni vám to nabízí za 39 tisíc korun. Takže si uděláme náš trichtýř. A už skoro budete moct počítat sami. Jenomže bannery nemají 5% CTR. Bannery mají tak tu 1/10, pokud se jim daří. Představte si, kolik na Seznamu je, jako, že jo, vy jdete na Seznam, nebo nějaký běžný uživatel jde na Seznam a jde tam třeba na mail. Tak pak jako asi neklikne ten banner. Nebo pokud nejde na mail, jde se tam jenom tak prostě podívat, tak tam pořád má asi 1000 jiných odkazů než ten váš banner. Čili OK, CTR 1/10%, to je prostě tržní hodnota, tak to prostě je. To máte 1040 prokliků. Tedy
Pokud si přepočítáte, kolik jste dali za jeden proklik, 37 korun v tomto případě, což je možná trošičku neporovnatelné s jinými technikami. No a pokud konverzní poměr z banneru je zase nižší, protože prostě nikdo nemůže přijít a kliknout na banner, říct, hej, to chci, a hnedka si to koupit a zaplatit, prostě 5-10%, tak jste udělali 5 konverzí, čili jakoby 5 nákupů nějakého zboží, které prodáváte. Teď si představte, že prodáváte hodinky, hodinky stojí 4 tisíce, takže jste jich prodali za 20 tisíc korun, ale to je tržba, to je další jako problém, který lidi vlastně moc často neřeší. Že řeknou, no 20 tisíc, no a tak ta reklama stala 39, to ještě ani tak hrozné. Až na to, že to je tržba, ne zisk. Čili vy jste vlastně na těch hodinkách mohli vydělat třeba 2000 korun, takže minus 39, takže jsme někde 37 tisíc jako prodělali jenom. Ale díky tomu vánočnímu balíčku to zase není tak hrozné, že? Doufám, že se na to nebudou dívat. Každopádně, jako fér je říct, že ta reklama, kterou oni nabízí, není výkonového charakteru, jako třeba ten Google, ale spíše charakteru, jako že by měl posilovat brand a že by měl spíš jako zvyšovat známost značky, což je jakoby pravda a je potřeba jim to říci, je potřeba jim to jakoby přiznat k dobru, ale oni problém je, že oni to neříkají těm zákazníkům. To není jakoby vina Seznamu, ale to prostě jako všichni ti obchodníci zavolají a prodávají malým klientům, kteří prostě mají fakt naplnutý rozpočet, tak mi říkají, hej, máme super balíček, asi 39 tisíc korun na Seznamu, homepage, milion, tohle. A prostě jako pro ně to je fakt hodně peněz, těch 39 tisíc. A si prodali za to 4 hodinky. Takže možná jsou jiné efektivnější metody, jak dělat brand. Toto je potom hezký článek, který prosím pěkně si, nebo pokud chcete, zajímá vás to téma, pokud ne, tak můžete jít domů, ale pokud vás to zajímá, tak si přečtěte prosím článek číslo 10, protože to je článek, který pracujeme teďka do e-booku, který budeme brzo vydávat a tak zatím ještě není hotový, ale toto je článek, který mi nedávno přišel od Ondřeje Slámy, který naopak patří k tomu lidem, kterým si vážím v oboru, je mnohonásobně chytřejší v placené reklamě než já a zkušenější. A měl tam takovýhle pěkný výrok, že výkon bez značky většinou sám nepřijde, čili ty konverze a všechny ty prodeje. Pokud neinvestujeme do brandu a lidi nás neznají, tak většinou sami nepřijdou. Ale tím zrovna netvrdím, že bychom si měli nakupovat nějaké plochy na homepage Seznamu. Čili toto je 10, je to 2 stránky textu, velice, velice, velice pěkné. No, jo. Tak, toto je 11, takže ten, jenom k tomu brandu. Pokud já nejsem zase expert na brand, tady je expert na brand, pokud vás zajímá, tak můžete si dát 11, podívat se, protože má taky spoustu kurzů a přednášek veřejných a je to moc zajímavé. No, fajn. Sociální sítě je jeden z oborů, který otevřel brány jako mnoha lidem do marketingu, který by tam normálně nemohli pracovat. Protože to jako je věc, kterou můžete dělat v jakýmkoliv věku a s jakýmkoliv vzděláním a nabízet prostě služby na sociálních sítích. Problém toho oboru je, že je nesmírně mladý. Prostě první zmínka tady o social media marketingu je v roce 2007. Čili prostě firmy samozřejmě jako všelijakého ražení, i ty největší a nejbohatší, si s tím neumí poradit, protože nebo prostě jako neví, jak to vnímat a neví, jestli to je fakt teda riziko nebo příležitost, jestli by tam měli investovat. A myslím si, že by měli, protože tak jako si udělali prostě webové stránky v 90. letech, tak by dneska měli mít sociální sítě. Diskuze, která se okolo toho vede, je podle mě z veliké části prostě často zbytečná. Často třeba proto, že je naprosto rozdílný problém, pokud máte takové různé firmy a bavíte se o tom, jestli mají být na sociálních sítích. Čili článek, který se typicky jmenuje, měli byste být na Facebooku nebo ne, prostě nejde, to je zbytečné psát, protože skutečně pokud jste jako České aerolinie nebo O2, který má prostě třeba O2, který bude mít třeba 2 miliony zákazníků a udělá si tam prostě svou zákaznickou službu, tak je to něco naprosto jiného, než jste prostě pekárna. Jako, jo, jako prostě fakt, prostě toto jsou úplně naprosto odlišné věci, to je potřeba vnímat, když budete přemýšlet nad tím, jestli má být nějaká firma na sociálních sítích, tak je to úplně něco jiného. Prostě nemocnice, fotbalový klub, galerie, jakékoliv případy, škola vysoká, jsou úplně, úplně rozdílné. No. A my tedy, já se na to snažím dívat cestou efektivity, jako na všechno. Jo? Čili vy máte omezený čas, omezené úsilí, omezený mozkový kapitál a tak dále, omezený počet zaměstnanců. A ty prostě chcete někam investovat a právě proto potřebujete kritické myšlení
abyste dokázali rozlišit, do čeho investovat, do čeho ne. A podívejte se, jak to v sociálních sítích vlastně vypadá. Tam nikdo takovou věc neřeší. Máme jakoukoliv marketingovou techniku, úplně jakoukoliv, a tam má vždycky nějaké vstupy a výstupy. Jako ta reklama na Seznamu. Tam měla vstup 39 tisíc plus dvě zkusky v Seznamu, výstupy, potom třeba to kafe, co tam získáte. A to je možná zbytečně krutý. Já mám docela rád. Pro některé případy se jako by ta reklama na Seznamu určitě vyplatí. Tak. Takže jakékoliv vstupy a výstupy, jakákoliv technika má nějaké vstupy a výstupy. A jo, viděli jsme tam, prostě viděli jsme 39 tisíc a na druhé straně nám vyjelo nějakých 2 tisíce a plus trošičku jakoby z jednoho promile podpořený brand. To je stejné se vším prostě, to je stejné jako tato přednáška, zase stála 20 hodin práce a výstupy budou, že budu mít radost. A to je jako fajn, ne všechno se dělá pro peníze. A teďkon, co Facebook? To je to stejné. Prostě nějaká firma si říká, hej, musíme teď najmout někoho a musíme agenturu, anebo sami to budeme dělat. Já to budu dělat. A lidi to budou dělat prostě nějaký. A budeme a trošku. A teď budou nějaký. A teďka jako oni si prostě neuvědomují, že to má nějaký vstupy a výstupy. To je prostě zajímavý. Protože vstupy těch tam jsou, že oni musí dělat to cover foto a to logo a všechny tyhle věci. Tak a prostě si přečíst nějaký pravidla a jít na školení třeba a tak. A to je všechno vstup. A teďka samozřejmě ten čas, ten je nejdůležitější. Tam nějaký člověk fakt sedí a buď na agentura, což je pak spousta peněz, anebo nějaký prostě člověk fakt tím tráví jakoby 3 hodiny denně. To jsou prostě, to je třeba 10 tisíc měsíčně. Tady to stojí. 10 tisíc měsíčně potom to stojí a přitom zjistá to mohli koupit jako potom třeba potřebují už 5 let nový stránky, a který by za 5 měsíců nedělání Facebooku měli. A výstupy jsou často ještě jakoby vzhálenější tmou než ty vstupy, ty jsou ještě úplně nejasný. A to spousta lidí nedokáže vůbec odpovědět. Toto je další biznis, který vznikl díky Facebooku a zaměstnal spoustu lidí, který prostě fajn. Číslo 12. Jo, takže myslím, že ty koupit tam to jsou ty zhlídnutí na tom YouTube a tak dále. To jde koupit skutečně velice rychle a pohodlně. Naučili jsme se taky za nějakou dobu, že to vůbec nefunguje. Mary Smith, já nevím, má jednu knížku, která tady bude někde v knihovně, Facebook, jako kurz hodinu denně, nebo tak nějak se to jmenuje. A to prostě podle mě jeden, já nevím, jako já jsem to tak až strašně moc jako pečlivě ji neověřoval, ale nepřijde mi jako expert, přijde mi, že to jsou docela jakoby hlouposti. Přitom taky má prostě 200 milionů, 300 tisíc, 500 miliard followerů. Ale ona třeba v té knížce píše prostě ověřené ROI, neboli tedy return of investments, návratnost investic. To je totiž to téma, o kterém se všichni baví, jestli ta návratnost investic, ty výstupy jsou větší než ty vstupy. Pak je to vlastně návratné, čili výnosy, lomeno náklady je větší než jedna. No a tahle paní říká, no to jasně, jako všichni se na to ptají prostě na to ROI a říkají prostě, co ten Facebook, je tam ROI nebo není. Prostě všude, to se o tom se baví každý. A ona říká, no jasně, že podívejte třeba tady na jednu univerzitu, já bohužel jsem to teďka celou dobu googlil, ale viděl jsem to v té knížce, kterou si můžete počít. Podívejte se tady na jednu americkou univerzitu. Ta díky Facebooku, tam ta prostě návratnost je, protože díky Facebooku jejich studenti, my už nemusíme dělat welcome week, jako těch studentů, aby jsme je přivítali na škole ten týden, protože oni se seznámí sami na Facebooku. Takže za ten welcome week, který neděláme, jsme teď ušetřili milion prostě dolarů. Tak to je naše návratnost Facebooku. Tak to je, dámy a pánové, naprostá hloupost, protože to je důsledek Facebooku a důsledek internetu a důsledek prostě toho, že se lidi mění a víc komunikují online. To není návratnost investice na Facebooku. Takže prostě to by si možná ta paní měla coach uvědomit. To je pěkný knoflík, že? A tohle je jiná třída. Kdo ho zná? Wow, jedna. No ty taky máš jeho knížku. Ty nevíš, jak vypadá. OK. Avinash. To je Avinash Kaušník a to je úplně jiná třída. A to právě vidíte, že on bude mít možná méně followerů než ona. Prostě to vy jako na první pohled nepoznáte a prostě méně jakoby coachingových dovedností. Prostě a přitom je jako tak nesmírně rozdílně jiná kvalita, až to prostě ani není možné. Tento člověk je prostě naprostá elita podle mě, v analytice mám moc rád, protože jeho články prostě není jako, jako třeba články o social media, je často jako, viděl jsem jeden článek, který vyšel na Mashable a jmenoval se 5 golden strategies on Facebook. A teď tam bylo one, like button, second, comment, third, share a tak. Tak to má něco jiného. Jeho blogpost má průměrně 20 až 30 stránek a to pak jako být naprosto detailní analýza toho, co se děje ve webové analytice.
A proto je taky nejvíc respektovaný a zřejmě nejdražší. Ona vlastně už ani nekonzultuje, se ani nedá najmout, ale je to prostě jako asi největší celebrita na světě v tady tento oboru. Lidi, co ví o analytice, co je zajímá, tak ví, že toto je člověk, na kterého se měli zaměřit. No a prostě tak, jak se v České republice a všude okolo se prostě často na konferenci je téma, tak co to roj těch sociálních sítí? Teď jsme to probírali už. A všichni tam říkali, no tak to záleží, že jo, a tak. A je to na univerzitě trošku a tady tam americká. A takový hloupostí. No a on prostě napsal takový článek, který má prostě 30 stránek a pokud si ho přečtete, tak je prakticky odpovězeno a už není potřeba se o tom nějak jako dál bavit. Jo? Akorát prostě spousta lidí, co je další problém, že prostě spousta, teď byla nám taková studie, že jakoby asi 70% lidí retweetuje články a tweetuje, aniž by si je přečetla. Takže to je ten problém, jestli ty lidi si to pak nepřečtou a je to... Takže mě to trvalo fakt 3 hodiny, já jsem jako jel jednou vlakem a 3 hodiny jsem to četl. A pak ten závěr je tady, že prostě vy investujete do Facebooku. Pokud tady investujete do Facebooku, abyste měli fanoušky, tak ten profit, který z toho pak je takovýhle, který tady popisuje. Nic víc. Prostě ti vaši fanoušci, pokud jste jakákoliv značka, pokud je budete bavit a bude tak super, tak vás možná jako doporučí svým přátelům, budou se vás možná trošičku víc bavit jako ve společnosti. No a nebo pokud jednou možná náhodou budou potřebovat váš produkt, tak si ho od vás, spíš od vás koupí. Protože ví, že už 2 roky je bavíte na Facebooku a budu si říkat, tak to je docela zábava. A tohle je prakticky nejlepší strategie na sociálních sítích. A je to jediná strategie, kterou používám pro všechny projekty. Prostě nejlepší. Jediné, co stačí, je tím projektem prakticky žít a prakticky zachytit veškerý to, co děláte pro ten projekt, tak je obsah. A vy potřebujete jakoby několik věcí. Potřebujete skutečně tady tím projektem upřímně žít, musíte to dělat, protože to chcete dělat, a ne protože potřebujete vydělat víc peněz. A prakticky musíte zachycovat to, co děláte pro ten projekt, ať už právě některým z médií, ať už to je fotka, video, text, co se zrovna víc šíří. A musíte tomu dát čas, protože tento model, vlastně tato strategie, která potom se přiohne na konkrétní projekt, prostě počítá s tím, že jej prakticky, že prostě se nenarodí za týden. Prostě v marketingu a v podnikání neexistují žádné zkratky, asi ani v životě. Takové zkratky, které prostě koupíte 1 000 000 followerů a bucha, je to. Tak to ne, že jo. Stejně tak to nejde, abyste si řekli, no hele, já tady nemám produkt, to je potřeba bych za týden, aby fakt jako to teda byl bestseller. To prostě nejde, ten týden to se nenarodí. Naopak, pokud máte nějaký projekt a víte, že to je prostě velká věc, a to může být tady nový předmět na katedře, což třeba právě třeba Olga dělala takhle ve Zlíně, nebo prostě jakákoliv věc, projekt, kniha je naprosto ideální pro tohleto, tak vy vlastně na té knize pracujete rok, nebo díl, a vy prostě o tom můžete různě a všelijak mluvit a zahrnovat do toho různé lidi v průběhu času. Čili takhle jsme třeba spouštěli ten projekt Folomouci, jsme marketing, kde jsme prakticky udělali průzkum trhu a úplně na začátku jsme ten průzkum trhu prakticky, zeptali jsme se 30 lidí, co si o tom myslí a měli jsme najednou 30 takových prvních zákazníků, protože oni potom byli první, kteří to sdíleli potom někdy v prosinci na konci. A když jsme udělali průzkum trhu a pak jsme měli jeho výsledky za nějakou dobu, tak jsme je zase mohli publikovat a napsat o tom článek. A najednou se nám za ten rok prakticky začnou nabalovat lidi, kteří o to mají zájem. Protože jedna z těch prostě věcí, ať už ten průzkum nebo nějaký prostě fotky, nějaký věci, které jsme pro ten projekt dělali, prostě zaujali a funguje to. Není to funkční strategie, zřejmě, pokud Persil bude uvádět novou značku pracího prášku, tak zřejmě to nepoužije. Ale pro spoustu projektů, který prostě fungují na lokální bázi, nebo prostě, nebo že je dělá jednotlivec, nebo i prostě firma, fakt jako lokální firma, tak takhle fungovat můžou. A použijou k tomu nějaký nástroj. Toto byla strategie, oni k tomu použijou nějaký nástroj, například Facebook. Jo, fajn. Čili pokud jsme byli u Facebooku a zajímají vás i nějaký jakoby, tedy využití konkrétních nástrojů, tak toto je můj článek, který popisuje právě jakoby placenou reklamu na Facebooku, je to číslo 14. Takže pokud se nespokojíte s takovou obecnou strategií, což je škoda, a neumíte ji, nebo nechcete ji uchopit a budete chtít prostě okamžitě začít inzerovat něco, tak tady jsou nějaké pěkné návody. Takže číslo 14. Fajn. Tak, na toto si asi, kolik mám času? 50 hodin, půl hodiny? OK.
Na toto si asi pamatujete, je to video ze začátku, protože se dostáváme k sociálním, dostáváme se k webové analytice. To je fajn, protože my, kdo znáte zase takovýhle obrázek, víte, o co jde? Docela dost, tentokrát. Jsi to určitě viděl v té knížce, ne? Ty se trošku stydíš, ale pohodě. Každopádně máme takový obrázek a teďka, já jsem taky jako ještě před nějakou dobou vždycky říkal, hele, to je úplně super. Internetový marketing má jednu velkou výhodu, protože dokážeme změřit absolutně všechno a vlastně víme přesně, která kampaň a přesně jaká jako prostě technika teda funguje. Což jsme právě říkali klientům a tak. A vlastně, když si to jakoby, to si zpětně uvědomím, tak vlastně to je jako úplná blbost. Že jo? Protože my jasně nejsme schopni změřit jako takřka jakoby nic pořádně. Zvláště jako ve small business, prostě, když je malá firma těch čísíl, tam je prostě málo, je tam 100 návštěv prostě tady, tak prostě nezměříte zhola nic. Jakoby můžete mít nějaký náznak, že to vypadá, že nějaká kampaň, ono to vypadá, takže tady vypadá, že prostě tady Google CPC prostě s nějakou pravděpodobností je trošku lepší než Seznam CPC, to tak jako vypadá. A vy nyní potřebujete použít kritické myšlení a znát ten nástroj, znát ty data, podívat se za obzor, protože jinak prostě selžete, protože jinak prostě budete investovat, teďka bych si řekl, tak to a musím narvat do toho Google ty peníze všecky. A on třeba to není pravda, třeba Seznam je lepší. To prostě je zavádějící a to proto, že vám ukážu, kdo myslí, že rozumí tady Google Analytics, jako nejenom, že jste viděli tu obrazovku, ale prostě jeden tady na jedné straně, určitě jich bude víc, dva. To nebude nic těžkého, já jako, dva, okay, jeden, dva, no tak to je takový těžký experiment na tak málo lidech. Ale zkusíme to. Pakliže se stane takováto věc, já jsem si vybral třeba tebe, jak se jmenuješ, prosím? OK. Já jsem si vybral třeba tebe, tak pokud se stane tato věc, tak prakticky v Analytics uvidíš konverzi, přijde uživatel z Google AdWords, koupí si něco, kde uvidíš konverzi? No není moc velký chyták, zatím napovím. Ne, ale ne. On přijde z Google AdWords, prostě přímo klidně na tu reklamu a pak řekne, jo, to chci a koupí si to. Možná je to, dobře, zkusíme někoho jiného ještě. Prosím, můžu, jsi se zhlásil, tak přijde člověk, klikne na reklamu v Google a koupí si něco. Tak Analytics nám ukáže, kde je ta konverze. No v nějakém tunelu. To... Nějakým tunelem tam. Ano, ale jako AdWords, je klasná. Nic tam nehledej, prostě přijde z Google AdWords, to by se napíše, Google AdWords jedna návštěva. Jedna konverze. Jo, to jsem potřeba vědět, že prostě, pokud se to dostane, tak prostě je tam napsáno Google, to teprve přijde jako. No to teprve přijde. Čili Google AdWords. Jo, já se tě teďka budu ptát na další otázky, takže a budou v podobném stylu. Čili přijde někdo, člověk, Google AdWords koupí, je to Google AdWords, je to jasné. Pokud se stane toto, tak kde bude konverze? Já nemám obchod, tak já nevím. To nevadí, to je taková obecná věc. To znamená, že přijde se AdWords a pak znovu ten zboží, z toho AdWords nenakoupí. V horizontu několika dní, no. Z AdWords nenakoupí, no. Tak zboží, no. OK, fajn, správně. Co teď? Já nevím, jestli ještě někdo zrovna vás dlouho tady ví, o čem ti řeč, ale... já nevím, jak se to chová, asi to bude ten direkt. No. Okej. Okay. No, okej, okay. Já nevím, jestli to máte názor, ale zkuste říct, jestli myslíte, že to je Google AdWords? Já jsem se nehlásil teda. okej, jeden, takže ostatní si myslíte, že... Kdo si myslí, že to je direkt? Direct je teda takový to, že někdo napíše už adresu vašeho e-shopu a už ho zná prostě, jak se jmenuje, takže už tam napíše a jo, už to jako... OK, takže jako jeden si myslí toto, tři si myslí tamto. To není moc funkční experiment. Každopádně vězte, že v tuto chvíli je to Google AdWords. Čili, a to je ten problém, že si říkáte, tyjo, si třeba můžete říkat, no ten direct, jako ten nám moc nevalí, nebo něco na ten způsob. A přitom, to není pravda, že jo. Ještě máme jeden, ne, nemám už další, jo, tak to jsem asi udělal chybičku. No nic, každopádně chtěl jsem říct, že výpočty tady tohohle, tady ty věci, spousta lidí je interpretuje, to je asi jako důležitý, strašně moc konzultantů na všech různých volných nohách a všech různých agenturách je, ano? Stránku třeba bez toho Google AdWords nikdy nepřišel znovu.
No, to netvrdím, jako ano. Nepřišel, no. Vlastně... No, akorát v tabulce je napsáno. Že ta konverze je Google AdWords a ona byla direktu. Ale to jako není takový problém, že to jakoby v tuto chvíli se ten Google zachoval poměrně správně. Problém je, pokud tam bude třeba S-click, zatím Google AdWords, zatím zboží, zatím direct, což může být úplně běžná cesta, tak už asi nikdo nebude vědět, kde to je. Jo, když bude třeba S-click, pak bude AdWords, pak bude zboží a pak bude direct, tak to začne být komplikované a v tuto chvíli to ten Google Analytics to přizná zboží. Ano. Ne. Jako na direct a potom náhodou kliknu na AdWords, tak se ty přímý přístup přepočítají. A když tam koupím, tak se mi to přepočítá na to AdWords a zaplatím za to AdWordsu. A nebo se to počítá z direktu? No, určitě se nebude v Analytics datech nic měnit v minulosti, protože to jakoby z principu věci nejde. Takže v Analytics se rozhodně nebudou měnit žádné data v minulosti, ale pokud ty bys třeba byl, například kdybys byl zákazník toho e-shopu a každý 14 dní tam nakupoval z direktu a jednoho dne bys tam přišel z AdWords, tak v tu chvíli by tato a další návštěvy potom byly počítané AdWords a jejich konverze. A ty říkal, to vydělává, to je super. Jo? Nastavit to nejde, jak se ptal třeba ty, ale je tam prakticky model na ty atribuce. Porovnávání atribuční modelu, last click, first click, interaction. A to je věc, která... Já si to můžu trošku, nebo... Jo. A to je ten základní přehled, ty si musíš jakoby... Jo, tohle ten základní přehled, prakticky toho se to nikdy nedotkne. No, skutečně ten největší problém je, že lidi nenakupují takto dvojrozměrně. Jo, prostě... Lidi prostě jako nenakupují takto dvojrozměrně, jako že by klikli na reklamu a řekli, jo, to chci a koupili si to. Klikli na zboží, koupili si a prostě jo, že potom kliku většinou nedochází prostě k tomu nákupu, ale většinou ta cesta má 4 kroky, 4 dny, prostě ty lidi si to rozmýšlí s ohledem na cenu toho zboží a tak dále. A v tu chvíli ta tabulka, která je dvojrozměrná, prostě musí mít obrovskou chybovost. Ona se snaží přepočítat, kolik asi té šťávy, kolik asi těch tržeb platí k tomu AdWords, ale dělá v tom jakoby veliké chyby, nebo... Protože to se nedá napsat, ten Analytics je napsán prostě obecně na všechny webové stránky na světě a prostě zrovna ten váš biznis takhle třeba nefunguje. A jediné, co je vlastně potřeba, je, abyste, pokud to interpretujete pro vaše podnikání nebo pro vaše firmy, tak abyste prakticky si to nastudovali. Přečetli si 15 a 16. Jo. Cistovaných konverzí, přehled, to už jsem nějak napomíná, jestli... Tam byl čistě ten direct, nebo tam byl AdWords. Právě toto je problematika asistovaných konverzí, tady tohleto. Jo, asistované konverze, atribuce, to je ten cesty s více kanály. Nevím, kolik, jako je to prostě právě relevantnější než ten přehled předtím, ale pořád má obrovské problémy. A potřebuješ zase kritické myšlení, protože určitě 10% a víc bude chybně, už jenom kvůli více zařízením. Protože ve chvíli, kdy v tuhle chvíli prostě někdo používá více zařízení, což používá asi každý, tak prostě to je v Analytics problém změřit. Pokud prostě ty přijdeš v práci a podíváš se na školním počítači na moji stránku, přijdeš domů a podíváš se tam na nějaké jiném počítači, na mobilu, na jiném prohlížeči dokonce, tak už v tu chvíli Analytics nemá žádnou šajnu o tom, že jsi přišel z AdWords nebo nepřišel a takové věci. Jo, ale jako je to právě dobrý, to je právě ten přístup, který říká, že super, že ty prostě se přijdeš sem podívat na ty konverze, řekneš si, to se daří nebo nedaří, a potom se podíváš na ty cesty s více kanály. Typický problém, který tam vzniká, je s tím, že bannery, internetové bannery, které mají prostě často úplně nulovou konverzi, mají proto, protože nikdo neklikne na banner úplně na nějaké stránce a pak si to nekoupí. Ale právě začíná tam tím, banner je často začátek cesty, je to často první interakce. A právě banner tady nikdy nenajdete v té tabulce, protože většinou má 0 tržeb, protože banner nikdy nic nevydělá, jako napřímo. Ale potom, když se podíváte do cesty s více kanály, tak můžete odhalit, že banner stál na spoustě cest na prvním místě. Jo? Je to srozumitelné? Aha. Cool. Tak fajn. Takže analytika je prostě super věc, mám ji hrozně rád. Ale jakoby je prostě strašný problém, pokud ji budete interpretovat a dokonce tam bude o velký peníze a nebudete vědět, no, nebo si budete myslet, že tomu rozumíte. Takže třeba ta 15 a 16 jsou relevantní, zajímavý články. Ještě když zůstaneme u té analytiky na moment, toto je další veliký problém. Zase všelaké firmy veliké říkají, no tak se nám zvedl prostě za poslední půl rok čas na stránce, že jo, minutu.
a nebo prostě to interpretují jako ten den a říkají si, no dneska tam lidi byli 3,5 minuty, tak věřte, že ani jedna návštěva není změřená správně v Analytics. Takže tato metrika je prostě naprosto jako úplně vycucaná z prstu, nebo a jako nějaký indicie používá, ale prostě jako ani jedna návštěva v Analytics nikdy nebude změřená správně. Ona, ta metrika teda, ona jako vy v důsledku ani nic moc, na základě ani žádný velký rozhodnutí stejně neuděláte, ale my si představit, že by některé firmy prostě to zadali jako zadání a řekli by prostě tak a teďka tady marketingový tým se bude snažit, aby tam lidi trávili víc času, což prostě nejde změřit. A Analytics tak napíše, a lidé, když to vidí na černé, na bílém, tak tomu potom věří. Proč to tak je? Pak je třeba v článku 17, takže pokud si chcete dělat poznámku, tak je to 17. A nebo potom, pokud vám vyhovuje video, tak právě Honza Tichý, abych mu nepřebíral zase jeho práci, protože tomu zase on rozumí jakoby tisíckrát víc než já, tak třeba v tomto videu půlhodinovém prostě to takoby velice do důsledku vysvětluje i proč ty nové versus vracející návštěvy taky vlastně jakoby Google neumí spočítat. Jo, prosím? Jo, nic. Okay. Čili pokud chcete, tak 18 může posloužit na to, abyste se dozvěděli víc o videa, o Analytics od Honzy Tichého, což je opravdu jako přední český odborník na tuhle tu věc. Fajn. Překvapivě rychle to, ne? Takže budeme mít, když tak, velký prostor pro dotazy. Tak toto je, já jsem přemýšlel nějakými případovými studiemi, které by byly zajímavé. Toto byla jeden z prvních projektů větších, na kterým jsem pracoval. Je to film, který prostě asi načas tak nevyniká tolik kvalitou, ale marketingem třeba vynikal dost. Každopádně, to dělá prakticky, točí kamarád z Náchoda, takže jakoby, jsem dostal prostě takovou šanci, jakoby, pracovat na prvním velkým projektu a tohle bylo dost zajímavé, protože tento film, my jsme jakoby používali jenom sociální sítě a on nepoužíval žádné jiné techniky, žádné billboardy, žádné věci offline, žádné věci na Google, nic, jenom sociální sítě, čili a to vlastně většinou asi byl jenom Facebook. A dokázali jsme udělat to, že samozřejmě v kombinaci s tím produktem, to je zřejmé, jsou tam prostě jakoby, byli tam v té době jako velmi trendy lidi, prostě Rytmus třeba, asi nejdůležitější, to asi není napsaný. A Rytmus byl v té době hodně v modě, možná je pořád, těžko říct. Každopádně toho jsme jako využívali, to velmi kontroverzní, používali jsme sociální sítě a dokázali jsme tou technikou, kterou jsem vám ukazoval někdy před půl hodinou, tou nejlepší strategií, která existuje, jsme dokázali prakticky za třeba 4, 5, 6 měsíců, jako kdyby vyprodat některá kina třeba na 3 neděle dopředu. Prostě to nepoužívalo fakt žádný PR, to nemělo, to prostě nemělo nic prostě, to mělo jenom Facebook. A bylo to prostě proto, že se vhodně investovalo do PPC reklam a vhodně do obsahu, vhodně do toho, aby se zvyšovalo napětí. Takže jsme třeba udělali půlminutové nahrávky, vždycky s každým hercem, vždycky půlminutová nahrávka, řekli jsme těm lidem, že je kalendář, že každý čtvrtek a neděle prostě vyjde jedno to video, s tím jedním hercem o té půl minutě, stejně vždycky bylo sestříhaný z traileru, ale lidem to nějak tak nevadilo. A sdíleli to strašně moc. Využili jsme všech prostě těch nástrojů, které tam jsou, čili všichni ti herci měli svůj Facebook a jejich agenti měli Facebook a všechny ty společnosti a lidi, co dělají hudbu a všichni měli Facebook a třeba Rytmus právě, že 100 000 fanoušků, prostě bomba. Tak jsme ho taky na to použili. A cílili jsme na jeho fanoušky a tak dále. No a tímto prakticky principem jsme měli za těch 6 měsíců, ono je jiná doba, ono samozřejmě jiná doba, to bylo v roce 2010, ale měli jsme pak prostě před premiérou 60 000 fanoušků z nuly za těch pár měsíců a rozpočet byl prostě jako dost malý. Jo, takže, no a ten nejlepší výsledek, který byl, tak byl v tom reálném světě, to znamená, že ty kina byly prostě, ten film měl, teď nevím, jestli to vím přesně, ale řekl bych kolem 150 000 lidí v kině, což je nadprůměr pro Českou republiku, kde v Česku vyjde zhruba 25 filmů ročně, drtivá většina skončí pod 20 000, který jdou i do velkých kin. A jsou i filmy, které prakticky, což byl třeba ten jeho první předtím, mají třeba 2 000 lidí v kinech, přestože to je jakoby v těch největších multikinech. Ale to si nepleťte třeba s filmem jako je Tmavomodrý svět, který měl třeba přes 1 000 000, jo, tak to je ještě trošku něco jiného. No. Já si nebudu samozřejmě dělat reklamu, ani nejste moje cílovka tolik.
nic ve zlým, ale možná pár. Ale jakoby je to hezká případová studie. Pak, když se toto podaří, tak to bude jako dost dobrá případová studie, protože určitě myslím si, že ty parametry, které tam jsou prakticky, co se týče jako myslím si, že já nemám úplně přesná data, ale myslím si, že podle počtu míst a v té ceně se to určitě v Česku nikdy nikomu nepodařilo prodat potom 950 míst za 3,5 tisíce, což je prostě strašně moc, za třeba 3-4 měsíce jako kdyby prodejů. To je prostě třeba 20 lístků denně za 70 tisíc korun, prostě to jsou to obrovská čísla, a ačkoliv nám s náma absolutně nekamarádí média, protože jim asi trošičku překážíme, tak se nám daří prakticky všema různýma technikama a děláme SEO, že jo, to je hodně trendy. Katalogy teda úplně neděláme, ale všechny různý PPCčka, remarketing, sociální sítě, právě to, ta věc, kterou zase ta strategie, kterou jsem použil u těch bastardů, tak používám tady, není to nic jiného, tak prostě jako funguje a lidi se na to nabalují a funguje to a je možné, že se nám podaří neskrachovat. Což by bylo hezké. Čili konkrétní techniky a strategie jsem vám právě řekl. A co se týče konkrétních technik, máme spoustu jakoby malých věcí. Máme třeba jiné bannery ve dne a v noci. A potom máme i jiný web ve dne a v noci, čili ty bannery s tím korespondují. My jsme trošku jako laborovali nad tím, jak nastavit AdWords, aby ty bannery fakt zobrazoval takhle ve dne a v noci, ale funguje to. To, co všichni znáte, je vlastně jsou nějaké statusy na Facebooku, ale my potom všechny tyhle ty statusy používáme potom pro reklamu, takže každý ten jednotlivý status potom cílíme zvlášť na všechny země v Evropě, i včetně Vatikánu, což je zajímavost. A pro tebe ne, ale tak napadlo. Na všechny země v Evropě cílíme tyhle ty reklamy a potom vidíme prostě obrovská čísla všude. A dokážeme tímto, si myslím, nahradit to, že nemáme jako obrovskou síť 100 000 kontaktů a tak dále, protože ty PPCčka prostě běží už 3/4 roku a běží na všechny různé skupiny a běží jenom ty nejvíc výkonný PPCčka, samozřejmě měříme analytiku a tak dále a učíme se nové věci, jako třeba toto, že někteří z vás už viděli, když cílíme vlastně náš příspěvek, takovýto příspěvek na muže a ženy, tak vlastně dosahujeme u jedné z těch skupin vlastně, nevíme proč, ale dosahujeme 6x větší zájmu o ten příspěvek, což se potom promítá vlastně i v ceně za proklik, čili jo, jako ženy vlastně nás potom stojí korunu 22, což není špatná cena, a muži nás stojí 23 haléřů, čili potom cílíme po jednom dní, prakticky ženy vypínáme hnedka a cílíme jako na muže jenom. No a což třeba je blbý, protože zase možná nebudeme mít ideální prostě poměr lidí v publiku, ale vlastně to už nedá se všechno úplně vyladit. Je tam prostě obrovská struktura AdWords, já už se z ní teďka sám ani moc nevyznám, jak řekl pravdu, je tam toho hrozně moc, cílíme i na ten Vatikán prostě, ale cílíme prostě na všechny země a k tomu zhruba 12-15 zemí a k tomu rozlišujeme lidi, kteří jsou ze SEA, mají rádi SEO, mají rádi PPCčka, mají rádi analytiku, všechny ty obory, kterých jsem mluvil, a měříme potom, že konverzní poměr těch v Polsku PPC je 1,4%, Hungary SEO mají prostě 3%, takže prostě postupně takhle ty políčka zavíráme, optimalizujeme a je to prostě jako dlouhodobá práce, která ale přináší výsledky. Je to opak toho, když byste měli Google AdWords nebo reklamu na Google a vzali si jedno slovo marketing a takhle to tam prostě pustili a nechali to běžet půl roku. Tak utratíte spoustu peněz a nestane se nic. Takže samozřejmě vás teď nemůžu dát jakoby ty všechny informace o tom, jak se dělají kampaně v Google, ale to je jedna z nich, že se prostě granuluje ta kampaň do nejmenších skupinek a my potom měříme prostě, která z těch skupinek je nejvýhodnější a tu potom s ním potom pracujeme. To je další poslední případová studie, na který teďka pracujeme, mám prostě nějaký kontakty na lidi, co dělají spoustu festivalů a koncertů. A přináší to jako dobrý čísla, jsou to kampaně za některý, prostě děláme fakt jako jen tak ze zájemu, který prostě jsou i lidi, kteří prostě říkají, no jako máme 10 000 na kampaň, že? Ale umíme to prostě udělat a má to dobrý výsledky, což je to nejlepší, jo, vlastně ve spoustě povolání, pokud prodáváte zmrzlinu, tak každý den prostě vidíte spoustu lidí, kteří vám říkají, no hej, ta zmrzlina je fakt dobrá,
ale spousta lidí marketingu se nikdy ničeho jakoby asi nedočká, pokud nemají žádné výsledky, tak potom prostě, no, jak jsem pustil kampaň, že, tak co v práci, no, jak jsem pustil kampaň a zítra se na ní podívám. Ale když vidíte to, že prostě třeba ta Hašková Lipnice byl prostě projekt, který jako kdyby, to bylo prostě tak, že zavolal ten chlapík a říkal, no já mám tady jako vesnice a žil asi 100 obyvatel a prostě jsem pozval jako Miru Žbirku, ne, říkám, 150 vstup, víš, říkám, prostě celá sobota to je, bude tam ještě dechovka a prostě, nevím, dětské divadlo nebo co, říkám, jo, nic moc. A kolik máte na tu kampaň, že? No 10 tisíc, no, říkám, prostě to bylo úplně odsouzený, bych řekl, prostě úplně, já jsem si říkal, no to já nevím, no, prostě Miroš Birka bude stát tak 100 tisíc, on prostě, nevím, nepřišlo mi to moc jako racionální, ale dokázali jsme udělat prostě kampaň, která tam pak přivedla 500 platících, jako, a plus ještě jejich děti, takže tam dohromady bylo asi 800 lidí, a to podle mě, zase, jako, je podle mě jako za 10 tisíc, jako kdyby dost hodně muziky, byť samozřejmě, těžko teďka bychom museli analyzovat ještě taky, jaký jsme měli vliv my a jaký třeba on sám. Nebo třeba ten Miroš Birka, možná si to tam lidi fakt rozpovídali v té vesnici, těžko říct. Čili, jak se to potom dělá, takováhle věc, takovou stejnou věc jsme používali pro festivaly hudební větší, třeba Jamrock je jeden z těch velkých festivalů poměrně už, a pak nějaké další, teďka nějaké operní festivaly a tak. A všecko je to o tom stejném, popisuju to v článku číslo 19. Používám na to třeba Facebook reklamu a zase ji prostě rozdělím na to, že se podívám na lidi, kteří jsou z toho města a poslouchají operu a jim nějakém věku a prakticky se jim to tam zobrazuje až do té doby, dokud jakoby nepřijdou. Tak. A to je prostě fotka, kterou používám často. Toto je vlastně nejčtenější článek můj, kterým bych to chtěl ukončit předtím, než se pustíme do diskuze. A je to, občas takhle někomu tisknu ten článek na nějakých přednáškách, když máme to článek už ty na míru pro vás, protože je to teda číslo 20, nevím, jestli jste ho už někteří nečetli, ale je tam asi tak 40-50 akcí a mezi nimi i blok expertů teda, akcí a prostě příležitostí pro studenty a lidi, kteří se chtějí jakoby naučit marketingu, podnikání a nějakým příbuzným oborům. A jenom si dejte pozor na to, že některé ty akce jsou skutečně jakoby spíš, že musíte být aktivní na nich, jsou jako workshopy často a lidi se tomu vyhýbají, protože já už vlastně tuhle práci dělám před 2,5 roku a vím, že prostě na přednášku vždycky přijde strašně moc lidí a na workshop se jakoby přihlásí taky hodně moc lidí, ale pak tam přijdou třeba jen dva. Zvlášť, že to je zadarmo, tak to prostě bývá problém. Ale jako ty workshopy jsou ve skutečnosti mnohem lepší, jo? Takže pokud bychom měli jakoby čas, a teďka bychom si tu kampaň tady klikali a prostě bychom vymýšleli ty nápady, ale lidi se bojí chodit na tyhle ty akce, prostě, protože tam budou muset něco dělat a nějak se prostě vystoupit z anonymity a tak. Ale to právě skutečně, čím víc takových akcí budete sbírat, tak tím bude lepší pro vás a v budoucnu se vám líp bude dařit i pracovní, i všelijaký jiný život. OK,